všude klid a padá sníh do bílých ulic svátečních, jen tichá píseň dělcí tiše krouží. Když její tóny doznějí, tak všichni lidé zdraví a pokorou zpívají aleluja, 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 aleluja. Tu melodii už dávno znáš, sotva vzpomínáš, a přesto tvoje srdce rozehrývá. Ta píseň stará stovky let, v myšlenkách už vrací zpět, od srdce zvonů znějí. Betlémem září hvězda bílá. A to je jako dech, teď sníže bráků na schodech i zlatým trůnům králů. Věc. A pak bych teda chtěl moc poprosit, klidně třeba budu jmenovat Marušku, Marušku Kubienkovou, pojď k nám na chviličku, ty jsi jedna z těch, která zažila vlastně už první Gošárnu. A já jsem ti slíbil, že to není žádná přednáška, žádné povídání, ale prostě tě chci poprosit, aby si se podělila, jak to vidíš, co jsi zažila, co ti to dalo a prostě tak. A ty samozřejmě tam máš ještě tu kapičku toho rodinného, jo. Tu rodinnou linku. Zkus trošku povědět, prosím. Dobrý den. Co těžko bude povídat po něčem tak zajímavém a tak přínosném a úžasném, díky za to. Ale já bych chtěla jenom říct pár vzpomínek nebo dojmů z jednak z první Gošárny. Účastnila jsem se z těch 20 snad 16 nebo 17, takže si myslím, že jsem zažila spoustu zajímavých lidí, spoustu zážitků, spoustu přátelských setkání a jsem za to velice vděčná. A ráda bych zmínila ten úplně první zážitek, kdy jsem vlastně o Gošárně ještě nic nevěděla a přivedla mě k tomu naše dcera Eva, která sledovala tenkrát už Igora na internetu a říkala, že se chystá setkání, které je zatím otevřené, protože se neví, kolik lidí se sejde a podobně, jestli bych s ní nechtěla jet. Takže jsem byla velice potěšena a přijeli jsme do Chotěboře a byli jsme tam jedni úplně z prvních. A já jsem v té době měla Igora samozřejmě spojeného se sametovou revolucí, s velikáckým obdivem a respektem, protože už hodně pamatuju. A v té duchovní poloze jsem ho ještě samozřejmě neznala. A při tom prvním setkání v Chotěboři, když jsme vstoupili do restaurace, byli jsme tam jedni z prvních a bylo nás asi 10 a za chvilku se objevil Igor a myslím, že měl opravdu na sobě žlutou mikinu. Všechny obešel a když přišel k nám, tak říká, je holky, vy jste určitě mamka s dcerou, no vítejte, já jsem Igor. A já jsem úplně zůstala paf, protože v tom spojení s tou sametovou revolucí a najednou se tady, to byl pan Chaun, a tady se najednou objevil Igor v úplně jiné poloze a bylo to strašně, strašně krásný a moc pěkný a všechna následující setkání.
Ty začátky byly úžasně emotivní a byly úžasně natěšené a všichni přátelští a objímání a setkávání a bylo to úžasné v trošku jiné atmosféře než tady přírodní v bývalém pionýrském táboře v takovém spartianském prostředí, ale o to srdečné, nebo velice srdečné, nechci říct srdečnější, ale velice srdečném a přátelském. A naše rodina má z toho ještě jeden velikánský zážitek a důsledek, protože moje dcera se na Gošárně seznámila se svým současným partnerem Tomášem a jsou spolu velice spokojení a mají krásné kluky. Já jsem se konečně stala babičkou, takže to je jako velice krásné. A na Gošárnu jezdím teda velice ráda a co jsem si z toho všeho odnesla, nádherná setkání, nádherná poučení a snahu všechno to duchovno přenášet do života, stát nohama na zemi a mým nějakým krédem je laskavost, empatie, nadhled, tolerance a jsem za to strašně vděčná, že jsem se těch Gošáren mohla účastnit a myslím, že Igorovi patří obrovský dík za to, protože má dar slova, který obdivuju a to všecko, co člověk cítí a nedokáže vyjádřit, to Igor řekne prostě nádherně a sedí to a Igorku děkuju moc, moc a díky za všecko a díky vám všem a nám všem. Díky. No, můžu ti Janíčko taky poprosit. No, právě zrovna říkala, že Maruška to řekla už ne, tak... Ne, za, pojď jenom na vteřinku. Pojď jenom na vteřinku. Pojď na vteřinku. Pojď. Opravdu, jako Maruška řekla úplně všechno. Pojď jenom na vteřinku. Jana je taková, taková široká duše, velké srdce. A vždycky to, jako, to jsou lidi, kteří prostě živí a živili tu Gošárnu láskou, radostí. Jo. Bez nichž by prostě, možná by to už vůbec jako nebylo možno pokračovat. Tak jenom, jako, já jsem říkal, já to nebudu říkat, nejde o to jako něco chválit, ale jako jde prostě o to říct nějaký svůj pocit. Tak já tě dobře. No já teda navážu na Marušku, tak... Já jsem měla úplně, jako sdílím ty její pocity, tak já vlastně jenom bych jako řekla teda něco o sobě, jak jsem vlastně přijala na tu první Gošárnu, tak já jsem tam přijala úplně sama. Předcházelo tomu to, že vlastně jsem viděla asi, já nevím, asi tak 3 týdny předtím jsem viděla jako video s Igorem a tak prostě potom jsem ho víc jako sledovala a jsem samozřejmě se teda vypravila na tu Gošárnu, takže jak Maruška říkala, bylo to nádherné prostě setkání, mě taky úplně jako tak pozbudilo, že vlastně ty jsi byl jsi pan Chaun na jedné straně, ale na druhé straně jsi byl úplně normální, že jsi nás opravdu jako všechny obešel a se všemi se pozdravil, což jako mě to jako velice potěšilo. No a měla jsem takový pocit, že když jsem tam přijala úplně sama, naraz jsem se tam se všema znala. Jo? Že to bylo takové, jako že to byly spřízněné duše. Jo? Takže tam jako vzniklo obrovské přátelství mezi námi a já jsem vlastně, kromě 2 Gošáren, jsem byla na všech, jo, takže bylo to prostě jako vždycky, to byl pro mě zážitek a vždycky jsem tam na těch přednáškách jako slyšela to, co jsem potřebovala, jo, takže si vzpomínám, že jsem po jedné přednášce musela doslova utéct do lesa a tam se vyplakat, jo. Po které to bylo? No, jak z té hlavy, jak se jmenuje? Lucie Joana. No, no to prostě je ona, jako vzpomínala dětství svoje, jak prostě na té hájence vyrostla a tak. A mě jako se to hned propojilo s mým dětstvím, jo, kde jsem byla jako zraněná. Takže tak. Takže jsem si tam jako hodně na těch Gošárnách jako pořešila svých jako takových těch podvědomých pocitů a tak a jako nádhera. Prostě jako láska, pokora,
úcta, respekt. Je všechno to. A já opravdu jako Igorkovi moc děkuju. A co Maruška říkala, jako ty máš jako fakt dar slova a já vždycky si úplně vychutnávám tvoji češtinu. Jo, to prostě, jako to už jsou, jako v těch, u těch řečníků už je to vzácnost, jo, prostě jako ta krásná čeština, jo. My si fakt jako, bychom si měli tu češtinu považovat, protože ta je opravdu květná, ještě slovenština je taková květnější, jo, ale prostě ty pořád jako, jo, krásně jako mluvíš jako česky, dá se říct. Takže to je asi tak všechno. Děkuji. Já taky děkuji. Za tu češtinu vděčím mamince. Mamince, která mě cepovala od malička. Tak jak mě na jedné straně vybavila mě nejen češtinou, ale i šrámy. A nejen šrámy, ale i češtinou. Takže poděkování je takhle. No, já, Jančko, já ti moc děkuju a už ani nemám odvahu někoho dalšího vyvolat. Děkuju. Díky. Pro mě to je opravdu velká posila, když prostě se, jo, Jitka nejedla, Jitužka se sestrou, jo. Holky, prostě jste skvělí, taky posila, stabilní košárnice, součást silné moravské buňky, ba řekl bych brněnské buňky, jo. Ty západní, sice ano, jezdili i ze západních Čech, ale málo lidi. Ale tady u Brna, kolem Brna, Morava, tož asi jste otevřenější, tož tak nějak to bude.